Už, kuk. Tak, vítám všechny. Se koukají tady u mého malého zalesáka se. Tak. Než si uděláme buřtíky. Ne, já nechci ale buřtíky. Tak si udělám já buřtíka. A tady vypustíme něco, co jsme zase našli, když se sekala zahrada. Je to bába, tak se z toho zblázní. Ano, ještě to nelina. A tyto to. Tyto si myslím, že to jsou kobylky. A viděli jsme potázenka. Jo, a ještě máme, tady nějaký zvířata. A kobylky. To, kobylky taky v tom vypustíme. A tady máme slepíše. Takže, aby jsme je neublížili, tak je sbíráme. Máme jich tu hromada. Má žába tam ještě. A ono... Jak se jmenuje? Stačí ne... Ropuška malá. Ropuška malinká. Stačí nemít anglický trávník a máme to takové zvířata. Takže poté vypustíme, se tam vlezou, kam budou chtít, ale... Vypustíme je a nejdřív pustíme. Netahaj za ocas, ať nepustí. Pustíme tady nejdřív malinkýho prcka. Pustíme prcka. Ukaž ho. Tady máte prvého prcka. A ne, já ho tam šupně. A! No, šupně ho tam, ať tam někam. Někam do té trávy. No, dolů tady, pod ty kameny. Uh-huh. Ty trávy, on se tam schová. To nejdál, těch kamenů. A on si zaleze, koukejte, dámy a pánové. Kde je? Je tam, je pryč. Tady máme, tady podsásek ještě vidíme a tam, už je pryč. Tak, další. Tak, další vypouštíme žabičku. Tady máme žabičku. Tak, tady máme tu žabičku, koukejte. Propuška. Je tu ještě, máme ještě jednu, viď? To je velká jako, nech už teda. Vidíte jí. A to je velká jako pěst, řekně, víc, no, s nohama. Jo, to je velká, možná to byla ta přejetá, ale... Ne, to nebyla ona, ale jedna byla jako pěkná přejetá, jsme viděli. Tak, tady máme velkýho. Opatrně. Ne, tu toho ne, radši. Radí. Hele, zase, koukejte na tu žížalu, vidíte ji tam? Jo, a kdybyste nevěděli, ukáž to, je to žížala. Asi jo, tak slepíší baští, nejen slimáky, a je rusnice. Tato rusnice. Tak je tam videj, vždycky nějakýho. Tak, tady máme toho krásného. Ten je krásný, ten nemá vokusný ještě ani jinou ocásek. Má. Ten ne, nemá hezký, krásný, je krásný, koukejte na něj. Šupni. A koukejte, jak bude rychle utíkat. Když nemá nožičky. Šup, jo. Tak šup. Už. Oni tam přelezou, kam budou chtít, zase na zahradu někam dolů, ale jako aby jsme tady byli bezpečí od šutrama. Tak, můžeš lézt. Oni tam budou. Tak, a vypouštíme další, až ten had zaleze. To není had, co to je? Tak ten slepý zaleze. No a co slepíš? Nevím, měštěrka. Právně, okáže nemá co? Nohy. Právně. A bez noha ještěrka. Jak, to jak poznáš hada od ještěrky? Protože... Je to slepý. Říká se mu slepíš, a víš, co říká slepíš? Ne. Když umře, tak zavře oči. Aha. Takže hadí, nemrkaj, nemají oční víčka a slepíšové jo. Tak, tady pouštíme dalšího, jakou bys... Popadní. Jaký byste chtěli? Taky něco vypasený, a ten má už ocas ukousnutý měl. Má už dorůstá, až půlek. Vidíte ho takhle? Tak ho tam šupni. Jak syčí. On syčí. To je prostě ještěrka, no. Tak. A můžete můžeš lézt. No tam dej. A teď, to je nějaký tlustý. Ani neviděl to na tom videu. Není? Není. Je? Tak maskovaný, že jo, nevidíme. Tak a teď. Takový střední. Takový malinkatej. No, takový. Hezkej. A jo. To jsem vůbec neviděla asi. Koukejte, jak je dlouhej. Hmm. Au. Tak cípeš? Tak ho. Tam leze. Vidíte ho? Sem. Makovec, počkej. Machovec. On se tam nechá, jak zalezá to, víš to? Tak tam zaleze. Do trávy. Ať tam podrm. Zaleze. Tak je tam. Tak. A pustíme dalšího. Tady jsou nějaký ty. Koukejte na něj. Délku má takovouhle.
Dlouhej. Pardon. Dobrý. No to jedno. On se vrátil sám. Pošuchni ho trošku. Už. A je pryč. Taky jsou studený, vím, že večer. Tak. No a tady máme poslední macka. Macek. Jo, nemačkej, jdeme. To je další generace. Ukaž ho. Vidíte ho takhle. Ten je. Ten má plný vajíček. To je další. A. Co pozor, nevidíte, neudělá. Je samice, další. A tady vidíte toho. Žížalu. Tu žížalu. Další generace slepíšu, tady nás čeká na příští rok. Tak ho tam dej, ať se na tady vokotí. Oh, tak ahoj. Lá. No tady ne. Takhle, šup, popoles. Hm? Vidíte ho tady, ten nosas. Šup, les. Tak tlustý, on kvůli se nemůže vejít už tam, ty trávy. Hm? Dobrý, už je tam. Ha, už je tam. No. Tak a máme tady toho červíka, vidíte ho? Žížalu. Žížalu. Smrdí, ale. Tak, umím to, no. Jak pouštím kobylky? Kobylky. Kluk zamávat. Tak, ahoj.